Podle skutečné události. Ta malá holka, to jsem já, Ariana Berlinová. Gymnastika je můj život. Dělám ji už od svých 3 let a nikdy jsem nelitovala. To je moje nejlepší kamarádka Ayla. Na chodbě jsme si secvičovali vystoupení na olympiádu. Co je? To normální děti nedělají? Mí trenéři vždycky říkali, že někdy musíte spadnout, než začnete létat. Padala jsem hodně a trénovala hodně. A teď jsem na nejdůležitější 10. úrovni svého života. Beru to moc rychle? Tak se kousek vrátím. Dámy a pánové, děkujeme UCLA za pořádání letošního regionálního setkání 10. úrovně. Výborně, to je ono. Kolo začne Dobrý za den. 15 minut. Síla vítězit. Tak jdeme na to. Ty první. A teď ty. Výborně, zvládla jsi to. To dáme. Když myslíš? Bojím se. Jenom klid. Já když se neumístím, Tak mu řekneš, aby ti 1 olympijskou medaili půjčil. Kolik jich má? 3? vlastně 4. Je to jednoduchý jak facka. Když se já nekvalifikuju, rodiče mě uchlácholí k smrti. To musí být těžký žít s takovou podporou. Zapomeň na tátu. Dnešek patří tobě. Nervózní? Takže tě nakopnu, jestli se mě zeptáš ještě jednou. Na, tady máš něco pro štěstí. To ses rozšoupnul u automatu v hale? Jo, za celý $1. Štěstí. Líbí se mi. Ty to zvládneš. Dámy, konec randiček. Jde o mnohem víc, než jsme si mysleli. Proč? Jestli chcete na UCLA, tak žena držící klíček vaší budoucnosti stojí přímo tamhle. Valorie Kondosfieldová, trenérka 6násobného vítězného týmu UCLA. Jako další zacvičí na bradlech Ayla Stepončevová z elitních gymnastů. Bylo to úžasné. Díky. A Ayla získává 9,85 bodů. Byla jsi fantastická. Bylo to dobrý, ale ne perfektní. Tebe by uspokojilo jenom 20 z 10. A na řadě je Ariana Ty Berlinová. ale dostanu já. Další je Ariana Berlinová z elitních gymnastů v San Diegu. Držet se.
Natáhnout otočka, soustředit na úchop. Přetočit, napnout špičky, seskočit a stát. Kdo je ta na bradlech? Ariana Berlinová ze San Diega. Jo! Ariana získává za bradla 9,95. Zlatíčko, ty si to těm vysokoškolským trenérům ukázala. Myslíš, že si mě všimli? Co všimli? Náš telefon bude zítra zvonit od rána do noci. To se uvidí za pár dní. Konečné rozhodnutí padne do pátku. Ariano, ty jo. Ty jsi teda válela. Díky, tobě to taky šlo. Ty se rozhodně kvalifikuješ. To, jak si ustála ten dopad. Páni, tiše závidím. Jenom setkání 10. úrovně. Cesta je dlouhá. To by bylo něco dostat se na olympiádu. To by bylo neuvěřitelný, ale pochybuju, že to někdy v životě zažiju. Já taky, ale chtěla bych tam. Chce to víc optimismu. Nikdy nevíte, co vám život připraví. Jo. Jo? No jo. Vzpomínáš na ten výlet? Jak se ta holka počurala v autobuse? No a co? Bylo nám 6 a vypila jsem moc vody. Jasně. Jsem ráda, že tě sem táta pustil. Co říkal na výsledek? Že to bylo prijatelno. Ale jestli se nekvalifikuju na olympiádu, tak to změní na zavržení jáhodno. Neboj, ty se kvalifikuješ, jsi nejlepší v celé zemi. Splnil by se mi sen. Jo, mým je olympiáda a pak UCLA. Já na vysokou ještě nemyslím. UCLA má úžasný gymnastický tým. No, přišlo ses učit, tak jdeme na to. To ne! Jsi myšlenkama jinde, co se děje? Nic. Aha, můžeš být konkrétnější? Pierce říkal, že na kvalifikaci byla jedna trenérka z UCLA. Jo, pořádně si jim to tam předvedla. Nějaká trenérka si tě určitě všimla. Tahle není jen tak někdo, tam se chci dostat. Já vím, že jo. Hezky jedno po druhém, ano. Jo. Dneska se zaměříme na nakupování. Co když se nedostanu na olympiádu? Budeš zklamaná? To myslíš vážně? Jsme na tebe s tátou tak pyšní. Olympiáda. Jsi v pořádku? Jsi v pořádku? Myslím, že nedýchá. Zavolej záchranku! Snaž se zůstat vzhůru. Jak se jmenuješ? Řekni mi, co se stalo. Víš, kolikátého dneska je? Ne, zase je mimo. Ari, Zlato. Je to dobrý. Jsem tady. Mám tě moc rád. Kde? Jsi v nemocnici. Měla si nehodu. Ale... Nesnaž se mluvit, ano? Dojdu pro doktora. A máma? Je tady v jiném pokoji. Já musím jí vidět. Ne, musíš. Ty musíš ležet, ano? Byla jsi v komatu.
Dojdu za doktorem, že jsi vzhůru. Proražené obě plíce, zlomená klíční kost, taky 2 žebra, fraktura pravého zápěstí, poraněná slinivka, jedno stehno roztříštěné, druhé zlomené. Naštěstí jen drobná poranění hlavy, žádný větší otřes mozku. Krk a páteř jsou vzhledem k nehodě v docela dobrém stavu. Řekl bych, že vzhledem k okolnostem má vaše dcera velké štěstí. Moc šťastná nejsem. Skutečnost, že vůbec něco cítíš, je úžasná. Mohli jsme tě ztratit, slečno. Zlato, jsem tak ráda, že ses vzbudila. Kdy můžu vstát? Bude trvat tak 10 týdnů, než se kosti zahojí, pak pár měsíců fyzioterapie. Naštěstí jsi sportovkyně, takže tělo by se mělo zotavit rychle. Takže tak za 4 měsíce už můžu zase trénovat? Pravdou je, že gymnastika už nepřichází v úvahu. Moc mě to mrzí, Zlato. Vůbec neví, co říká. Chci jinýho doktora, tohle je směšný. Uklidni se, Zlato. Já nemůžu ležet v posteli, musím trénovat. Počkám na vás venku. Musím jet na olympiádu. Odpočij si. Chceš vejku? Ne, díky, mami, jsi hodná. V pohodě, ráda se stalo. Co? Nic. No, Ayla měla skvělá prostná a výborný přeskok, ale při seskoku z bradel udělala 1 krok. A to jí připravilo o zlatou medaili. Jo. Máš špatnou náladu? Nemám vůbec náladu. No, víš, tvoje fotky byly taky v novinách. Já vím, mami. Líbila se mi hlavně ta, jak ležím v bezvědomí. Tedy v bezvědomí si byla mnohem příjemnější. Zásah. Ariano, ahoj, pojď se mnou. Jmenuji se Michelle a budu... Tak jo. Jdete taky? Ne, je jenom vaše. Kde je Britney? Dneska tu není. Budu s tebou cvičit já. Nejsi na fyzioterapeutku moc mladá? Jsem praktikantka, což znamená, že trénuju na fyzioterapeutku. Taky jsem trénovala. A stálo to za to. Tak uvidíme, jak to půjde. Za chvilku jsem zpátky. No vidíte, už je to mnohem lepší. To díky vám. Pořád můžeš závodit. Třeba ne hned, ale jestli něco chceš, musíš za to bojovat. A co když to, co bych chtěla, už není dál možný? Když se ti dveře zabouchnou před nosem, musíš jít zadním vchodem. A co když není zadní vchod? Tak tam vlez oknem. Vždycky se najde cesta. Připravena? Potřebuju, abys mi věřila, ano? 1, 2, 3. Nahoru. Opři se o mě. A pak udělej krok. Pomalu. V pořádku? Zpátky. A pak se rukama nakloníš nad podložku. Takhle, dobře. Dobrý? No teda. Páni, bylo to dobrý? Jo. Jo. Astma.
Dobrá, takže... Posledně jsme udělali 15 kroků, ale myslím, že to můžeme překonat. Aniž by se zdržela tyče. Tady píšou, že už bys měla být schopná chodit bez opory. Píšou? Jo? Že tvoje tělo se dobře zotavuje, ale mysl je zraněná. To ti nevěřím. To by do tabulky nedali. Ale dali. Je to dokonce perem. Chci to vidět. Promiň, jen pro profesionály. Takže nic pro tebe, praktikantko. Dej mi to. Ne. Udělala z 20 kroků. Zvládla jsi to. Bolí mě nohy. Jo, ale chvíli jsi na to zapomněla. Vážně je to napsané v tabulce? Jak je paličák na 6 písmen? A-R-I, A-N-A. Moc děkuju za tvoji pomoc. Jsem tvým dlužníkem. Pojď. Vedla jsi moc dobře a měla bys být na sebe pyšná. Takže zítra 30 kroků? Nějak se na tu návštěvu necítím. Ale bude to dobrý. Kolegové z týmu se na tebe ptali, nemůžeš se jim vyhýbat. Říká kdo? Jdu přeparkovat, aby mě neodtáhl. Mami, počkej, já Hned nemůžu. sem zpátky. Trenére, připraven? Hned jsem u vás. Ahoj, vítej zpátky. Je fajn se vrátit. Doufám, že mám vyleštěný bradla. Jenom se na ně práší od doby, co tu nejsi. Rád tě vidím. Všichni budou nadšení, že ses objevila. Ty skáčeš jako na olympiádě, jde ti to? Lidi, poslouchejte, No jasně. Ariana je tady. Hej, stůj! Počkej, stůj, kam jdeš? Zrovna si přišla. Viděla jsem dost. A? Ayla a Nate? No tak, Ariano, nic to není, jenom jí gratuloval, že se dostala na UCLA. Cože? Ahoj. Co se stalo? Nechám vás chvilku, promiňte. Takhle to dál nejde. Co se děje? Chci zpátky svůj život. Hele, musíš se připravit, jdeš ven. S kým? S Michelle. A to jsi mi to nemohla říct? Nemohla, to bys pak měla čas říct ne. Mami! Pojď, nechci jí zklamat. Jo, jeď, kámo, Pojď znova. Super! Dobrý. Vítej v paláci. Jak je? Ahoj, Kešmíro. Ajro, brácho, jak je? Ráda tě vidím, složí ti to. Tohle asi nebude fyzioterapeutický cvičení. Kde to jsme? Napadlo tě někdy mezi naříkáním nad přítelem a medailema se zeptat na něco, co se týká mě? Michelle, zlatíčko. Ahoj! Kde jsi byla? Kromě vydělávání peněz na tohle místo, jsem byla vyzvednout Arianu. Ta gymnastka. Měla jsi nehodu, jak se daří? Už mi bylo líp. Pozor! Dávej bacha na parketu, ať někomu nevypíchneš oko. Ačkoliv jsou tu kluci, u kterých by mi to nevadilo. Cože? Dělá si srandu. Emma má zvláštní smysl pro humor. No, já na parket stejně nepůjdu.
A co je to vlastně za party? Nějaký rave? Zlato, 90 už jsou dávno pryč. Tohle je session. Session? Adame, tancovat. Máme tu návštěvu. Ty jsi ta Michelinina kamarádka z nemocnice. Nejsem z nemocnice. Adam, Arian. Jo! Tak jo, jedem! Ha, to je ono! Do toho! Jo! Jo! To bylo špatný. Zítra ho to bude bolet. Pojď! Jo! Dobrý, to je ono! Paráda, jo! No ty bláho! Je to na vás. Na kom? Co? Pojď! Do toho, budiťáku. Nacpal se s burritem a udělal salto boke? Co, tohle? Měla bys mě vidět po quesadille s dvojitým sýrem. Takže vydáváte všechny videa na internet? Jo? Je to dobrá reklama. Míváme tak 1000 shlédnutí. Páni, To nic není. Mým cílem je mít 1 000 000 za den. takže jsi skvělá tanečnice, která provozuje studio a dělá fyzioterapii. A to jsem myslela, že toho mám hodně. Mám ráda pořádný zápřeh. Tak nám můžeš pomoct? Já? S čím bych vám mohla pomoct? No, jedna společnost hledá talenty, Crystal Image, CI. Zastupují ty nejlepší z nejlepších. Jednou ročně pořádají konkurs a ty, který osloví, jsou pak v balíku. Cestují po světě, jsou v televizi, vystupují s rokovejma hvězdama. Víš, co chci říct? Konkurs už bude brzy. Pořád nechápu, co můžu udělat. No, hledají taneční skupinu, která má jedinečné dovednosti. A tak jsem si říkala, když jsi na olympijský úrovni... Tak za prvé, nejsem na olympijský úrovni. Za druhé jsem nikdy netancovala. A za třetí, i kdyby obojí byla pravda. Podívej. Myslím, že jsi připravená se znovu hejbat. Popřemýšlej. Mami, tati, jsem doma. Vím, že jdu pozdě. Spory mezi vámi všechny ničí a neprospívají tvému uzdravení. Takže si to spolu pěkně vyříkáte, ano?
Mrzí mě, co jsi tenkrát viděla. Neměla jsem tam chodit bez ohlášení. Vím, jak to vypadalo, ale musíš vědět, že o nic nejde. Máš pravdu. O nic nejde. Poslyš, Ariano. Postav se zase na nohy. Můžeš se dostat do UCLA. Jenže já mám v nohách šrouby. Sotva vyskočím na kladinu. Můžu ti pomoct, Pierce ti pomůže. Jen přijdi zítra do tělocvičny. Už mám něco jiného. Jo, co? Jdu do toho. A do čeho? Pomůžu tvojí skupině. Naučím vás salta, přemety a jiný věci. Vážně? Páni, promiň, Ariano, to je Katie. Ahoj, Ariana. Katie. Katie byla vrcholová lyžařka. Dokud jsem se nepotkala se stromem. Teď jsem stálou návštěvnicí pokoje 404. Jak dlouhou máš rehabilitaci? Jenom dalších tak 60, možná 70 let, když to půjde. Nemám pravdu? Katie ušla dlouhou cestu. Hodně dlouhou. To mě mrzí. To nemusí. Neviděla jsi ten strom. Ne, už nejsem pacientka, jenom sem chodím za ostatními, co jsou v podobné situaci. Katina skupina podporuje rodiny pacientů s poraněnou míchou. Kdybych mohla s něčím pomoct. Soustřeď se sama na sebe. Musíš zdolat vlastní kopec. Dobrý? Dobrý. Bylo to výborné. Díky. Tak za týden, ano? Měj se. Ahoj. Ahoj. Co včera? Bavila ses? Jo. Dík, že jsi mě tam vzala. Bláznem si. Nevím, už to docela trvá. Třeba se jenom zpozdili, ne? Já nevím. Já taky ne. Ahoj, přivedla jsem pomoc. Vítej zpátky. Počkat, v čem nám pomůžou dřevěný nohy? Dřevěný? Co pak je pirát? Co je s tebou? Nějaká gymnastka mě má učit tančit? Je malá možnost, že je odkouřenej reprák. To je twist, který mě rujnuje. Speciální vlastnost, ohebnost, příslušenství mexické jídlo. A možná si pamatuješ Adama. Speciální vlastnost, atraktivní, příslušenství pekáč buchet. A samozřejmě Emma. Seznam se s císařovnou. Speciální dovednost hip-hop, příslušenství francouzský buldoček. A ta fontána optimismu je Kešmíra. Speciální vlastnost pozérka, příslušenství vysoké podpatky. 80% poza a 20% podpatky. Tak, co nás naučíš z toho, co neznáme? Naučí nás prvky do sestavy, aby jsme měli šanci získat kontrakt u Crystallu. Díky pákovému efektu a menším dávkám burrita vás dostanu tak 2,5 metru vysoko. 2,5 metru vysoko? Tak jo. Takže nás budeš učit páku? To zní dobře. Rád vyzkouším něco novýho. To nepochybuju. Takže si tohle sundáš? Jsou dvě věci, které musíš vědět. První. Podpatky sundávám jenom, když jsem v pohodě. Druhá. Může mi někdo pomoct se zout? Holka, ty jsi magor. Zabavím si. You run me like a machine. We go faster. You know exactly what I mean. It's all in our heads. Get out of this bed, get up. I'm a house fire. I'm a hot iron. I'm burning up, burning up. Out of crushed carbon, build a hope diamond. Then we run, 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 run. This is my hot house pool party. Like a cool high school party. While the cat's away, the mice will play. It's all in my head. Easy money in my hand, body under my command. I can let go, this is my disco.
Tak jo, musím za pacientem. Adame, mohl bys to tady zavřít? Jasně. Super. Tak jo, jedem. Sakra, asi tě nestihnul odvést domů. Já ji vemu. Dobře? Jo, klidně. Jo? Zatím se mějte. Tak to tu rychle trochu poklidíme a pak... No, víš, já vlastně musím vyzvednout ségru. Vždyť nemáš auto. Ani ségru. Už musím jít, mějte se. Pěkně, uklízej. Pokaždý se musí uklízet. Chceš pomoct? Ne, nedělej si starosti. Bude to hned. Takže, co si za gymnastku? Skáčeš na žíněnkách nebo se točíš kolem bradel? Páni, technický termíny ti jdou. Dělala jsem všechno. Kladinu, bradla, přeskok. Teď jsem jenom holka, co bývala gymnastkou. Jednou gymnastka, vždycky gymnastka. A ty? Kde ses naučil tancovat? Naučil jsem se to na ulici. Na ulici. Páni, drsňák. No, spíš na dvoře a školní zahradě. A jak jste se vůbec dali dohromady? Chodili jsme spolu na základku. Ale ta věc s Crystalem je novinka. Michelle je tím úplně posedlá. Chce z nás mít profíky. To byste mohli být. Jste vážně skvělí. No a máš kluka? Taktní. No já jenže zajímá mě to, protože Twist si myslí, že jsi fakt pěkná. No, to on taky. Takže je čas vyrazit domů. Nejspíš už nejsi úplně při smyslech. Pojedem. Co to děláš? Řekni mi něco o tom konkurzu. Viděla jsi Tanec okamžiku? Film i broadwayskou show. Tak to jsou tanečníci Crystal Image. Když chceš být tanečnicí, musíš to dělat profi. A ten konkurs je k tomu nejlepší cesta. No a co klinika? Mám to tu ráda, ale tanec je moje vášeň. A za tu se vyplatí bojovat, ne? No, musíte mít jistotu v artistické stabilitě. A tu získáte po spoustě hodin na žíněnce. A pak teprve můžete na trampolínu. Trampolínu? Promiň, ale kolik hodin máš na mysli? No, expert by řekl tak 10 000, ale jelikož nemáme tolik času, taky tolik. Jsi blázen? To zpoznala až teď? Michelle Franklinová, pokoj. Hele, musím běžet, ale probereme to. Trénink začíná dneska. 10krát sednout a stoupnout, 3krát denně. Podívejme, kdo je připraven dobít svět. Cítím se dobře. Michelle umí motivovat. To teda jo. No, dneska jsem tu naposled a tak jsem jenom chtěla... Tohle je místo, kde je loučení dobrá věc. Je skvělý, když můžeš odejít, zvlášť po svých vlastních nohou. Měla by být medaile pro lidi inspirativní jako ty. K čemu je vlastně medaile? Hezky, Vicky. Pořádně to zavři. Nech váhu vzadu. Pierce, Jo? mám prosbu. Pojď, Danny. Můžu tu trénovat se svou taneční skupinou? Cože? Od kdy máš taneční skupinu? Dělají hip-hop, jenom je učím salta a tak. Co? Nic, jenom... Vyklop to. Když děláš hip-hop, proč neděláš gymnastiku? A kde bych měla dělat gymnastiku? Tam, co Ayla, na UCLA. Můžu ti domluvit předváděčku u trenérky Val. Přemýšlej o tom. Tak, necháš nás tu trénovat? Výborně, Vicky, jen tak dál. Teda. Dobře, tak.
Při poslední zkoušce jste se museli držet zpátky. Teď se můžeme odvázat bez strachu, že si někdo zlomí vás. Takže, co byste chtěli dělat? Já vím, co chci dělat. Kešmíro, než půjdeš na žíněnku, sundej si boty. Jdeme na to. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Halo? Tak, máš pro nás radu? Něco mě napadlo. Kolena, zvedni, tahej dál. A volně. Seskočit? Seskoč. Dobrý, to už šlo. Jo. Dýchej. Dobrý. Moc bylo to dobrý? Fajn, tak jo. Dej ruce nad hlavu. Napni se, energii do prstů. Fajn. Dobrý, znovu. Raz. A nahoru. Hezky. Jde ti to skvěle, holka. Co bolest? Snesitelná.
Lidsky snesitelná nebo podle Ariany snesitelná? No, řekněme, že snesitelná. Vím, že už jsem to říkal, ale UCLA bude mít brzy předváděčku. Já nevím. Měla bys jít. Zkusit to. Já vím, máš teď tu skupinu, ale vážně chceš za minulostí udělat tlustou čáru. Je tam datum a čas. Pět, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 7, 8. Fajn, dejte si voraz. Takhle to nejde. Problém je, že jsme moc koordinovaní. Musíme se uvolnit, takže místo cvičení dohromady se rozdělíte na skupinky. Každý předvede, co umí. Twiste, ty skáčeš ze všech nejvýš. Adam má sílu, takže se mu odrazíš od prsou a skočíš. Kešmíra rozjede akrobacii a Michel od každého kousek. Ale potřebujeme něco pořádného na závěr. Třeba akrobacii? Ne, na palác dobrý, ale ne pro Crystal. Potřebujeme něco lepšího. Co je absolutním vrcholem gymnastiky? Full out. Dvojitý salto s vrutem. Bylo nemožný, dokud neexistovala odpružená podlaha. I nejlepší gymnasti s tím mají problém. Pár týdnů před nehodou se mi ho podařilo ustát. Už jsem neměla šanci ho někde předvést. Teď bys to určitě zvládla. No, jsi teď silnější než dřív. Prosím tě, víš, jak by to bylo těžký se šroubama v noze? Jo, full out, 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 Tak do toho! Udělej full out! Jestli na nás chceš zírat, tak zaplať vstupný. Ahoj, co tady děláte? Není už trochu pozdě? Pierce říkal, že se vyflákal na UCLA. A co? Myslela jsem, že si s tím hiphopem děláš srandu, že je to jenom výmluva. Vidíš, není. Kdo je ta švédská modelka? Jedna z nejlepších gymnastek na světě. Zrovna získala stříbro. Ariano, to je směšný. Chceš zahodit šanci na univerzitní gymnastiku? A poflakovat se někde s těmahle týpkama? Jsme 5. v 10 nejlepších artistů ve městě. Promiň, ale o artistech nic nevím. Já jsem totiž sportovec. No, to je hezký, ale stylista asi nejspíš nebudeš. Přestaňte zneužívat Arianiny indispozice a puste ji tam, kam patří. Patří tam, kam chce. A je tady. Tak proč odtud radši neodsaltuješ? Ty myslíš takhle? Páni? No teda. Podrž mi bulíka. Jeď, Adame! Rozbal to! Where all them D-boys was at, rolling on and feeling like the Z-boys are rap. Round the way, girls saying these boys can rap. Now here's a little story that must be told about the old school. Before the school was old, we made them clap, clap, lose control. DJ put the record on cruise control. We got the contours, hit the concrete. We rockin' with the all-star crew, how it got to be. Got us on a big stage, paying us handsomely, shouting out. Don't stop, put your hands up, don't stop, stand up, don't stop, put your hands up. Yeah! Stand up, get off the wall and get on the floor. Scream out loud if you want some more. Rock your body, just lose control. Everybody let me hear you say, oh. Paráda! Se koukáte! Do toho! Do toho dejte! Oh, what you wanna do, my DJ? Bumping out the speakers loud. We at the house party rocking with that big old sound. We do the Roger Rabbit and the Cabbage Patch. We do the Running Man, the moonwalk from that. Take it to your front, back. Spin it all around and bring it front, back. Spinning on the ground and when you done, back. DJ playing something to make you come back. DJ run, back. It's a full moon, so you know the beats come out. Jste fakt dobrý. No, kdybys nám neříkal týpci, řekla bych to samý. Bylo to docela působivý. Děkujeme, výsosti.
Ale jsi gymnastka, Ariano. Měla bys být v UCLA. Aha, slečna žárlí. Ráda jsem vás poznala, máte velký talent. UCLA, ženské gymnastické centrum. To je dobrý, Julie. Tak, neohýbej koleno. Dobře, hezky. Zkus to trochu pomaleji. Cindy, větší rychlost. Ariana Berlinová, že? Před 2 lety jsem tě viděla. Byla jsi dobrá. Škoda té nehody. Jo. S čím ti mohu pomoct? No, ráda bych věděla, co musím udělat, abych se dostala do UCLA. Chceš vstoupit do mého týmu? Jo. Uvědomuješ si, že jsem placená, abych vybírala ty nejtalentovanější v zemi? Vyhrávala jsem a chci vyhrávat zase. Tím jsem si jistá, ale to nestačí. Neplýtvej mým časem. Promiňte, že obtěžuju. Ariano, jestli se chceš vrátit ke gymnastice, musíš si být svým návratem jistá. Jsem připravená udělat cokoliv, abych se stala součástí týmu. Vím, že máš dobrou pracovní morálku. Ale můžeš mi dát 100% záruku? Rozhodně. Na 100%. 110%. Potřebuju tě vidět. Jistě, jo. Teď? A promiňte, myslela jste někdy jindy? Ne, jestli můžeš. Pojďme na to. This is game day right here. Get your game face on. Time to shine. So here we go. Deep breath and don't look down. Time to make a move. So here we go. Náročnost není moc vysoká. So here we go. Deep breath and don't look down. Time to make a move. So here we go. Říkala jsem, ať neplýtváš mým časem. A neplýtvala jsi. Vítej v UCLA. Díky! Jsi spocená. Díky. Díky, madam. Moc děkuju. Ariano, neříkej mi madam. Zní to staře, ostatní mi říkají slečno Val. Dobře, madam. Teda slečno Val. Je dobrá, ale ne skvělá. Bude fajn mít v týmu tanečnici. Ostatní se od ní přiučí. Závodit nikdy nebude. Omluvte mě. Ariano, jsi v pořádku? Jasně. Chceš pomoct? Ne. Proč jsi tak naštvaná? Neřekla jsem, že jsem naštvaná. Neřekla, hlavně proto, že už se mnou vůbec nemluvíš. Proč děláš, že mě nevidíš? V pořádku. Přestaň se vyptávat. Já jsem tu nehodu nezavinila. Co jsem měla dělat? Přestat žít? Nechci o tom mluvit. Tu olympiádu jsem ti přála.
Ale není to moje vina. O měsíc později. Prochází krizí. Dělá jednu amatérskou chybu za druhou. Můžeš s ní promluvit a trochu jí pomoct? Proč já? Tebe bude poslouchat. Ode mě by to bylo jenom další naléhání. Slečno Val, Ayla a já spolu moc nemluvíme. Jste přece kamarádky. To už je pryč. Tak se udobřete. Tohle je gymnastický tým a tvoje kolegyně potřebuje pomoc. Aylo, počkej. Kam jdeš? No, na autobus. Táta odjel beze mě, takže... Proč? Říkal, že mě nemůže ani vidět. Chceš si promluvit? Poslala tě za mnou Val, viď? Moc se ti nechtělo. Aylo, byl to vždycky můj sen jít na olympiádu a vyhrát medaili a pak jít na UCLA, ale mě se nesplnil. Naštěstí tobě jo. Ale věř mi, že bylo těžké to sledovat z pozadí. Vážně? Jo, vážně. A nejsi na mě naštvaná? Byla jsem trochu naštvaná kvůli tomu s Natem. Už mě to přešlo. Za to se ti omlouvám. Měla jsem ti říct pravdu, ale už je po všem. Nevyšlo to. V pohodě. Ale nikdy ti nezapomenu, že se spočůrala v autobusu. No, jen abys věděla. Olympiáda nebyla nic moc. Nevěř reklamám. To myslíš vážně? Ne, byla úžasná a měla jsi tam být. Je to hrozná škoda. Chyběla jsi mi tam. To se vsadím. Hlavně, když si podělala ten dopad. Ale aspoň jsem byla tam a neflákala se v nějakým nemocničním pokoji. Co? Měla jsem tam zadarmo puding. Ty jsi teď aspoň na vzestupu. Se mnou to jde od 10 k 5. To se dá zlomit. Nejradši bych na gymnastiku aspoň na chvíli zapomněla. Co? Hej! Jo! Jo! 6, 7, 8. Ahoj. Už se z týdny neukázala, málem jsem vyhlásila pátrání. Byla jsem nemocná. Teď není na nemoc čas, konkurs je za 12 dní. Koukni, jak na tom jsme. Oni nevědí, že jsi zpátky v gymnastickém týmu? Jen jsem nevěděla, jak jim to říct. Nebo jsi nevěděla, co vlastně chceš? Nesnáším to, jak dobře mě znáš. Ahoj. Čili hranolky? Ne, nemůžu. Jasně, že můžeš. Ne, vážně, trenérka by mě zabila. Ale tady žádná trenérka není. Tak jo, ale jenom jeden kousek, jo? Jasně, jeden malej. Jo, jenom kousíček. Jenom malej. Tenhle je docela velký, ale vem si. Je dobrý. Jen to zkus to. Tak jo. To je dobrota. Vidíš? Přesně to dělám. Dělám lidem radost. Chceš ještě? Už jenom jeden. Jak chceš. To stačí. Tak jo. Já si taky vezmu. Jasně. Ber si. Klidně. Předvedete nám něco? Já nevím, teprve jsme přišli. Pojďte tancovat! Jdeme!
Odpočinek je stejně důležitý jako trénink. S tímhle musíte přestat. Zlobíte se, ale přivedlo mě to zpátky ke gymnastice. Vím, že ti to pomohlo, motivovalo tě to. Ale podívej se na sebe. Jsi z toho unavená. Snad jste si všimla, že Ayla si jeden večer vyrazila a už je zase ve formě. Měla bys myslet na to, co je důležité pro tebe. A dělat správná rozhodnutí. Musíš to cítit tady. Na tom záleží nejvíc. Takže co to bude? Kterou rodinu si vybereš? Tu, která tě může vrátit na cestu šampiona? Nebo si vybereš tu, díky které budeš dělat křoví v rapových klipech? To není fér. Soustředíš se na jedno nebo pohoříš v obou? Ahoj. Ahoj. Co je? Nic. Asi si začínám uvědomovat svoje omezení. Nevím, jestli znáš význam slova omezení. Tebe nezastaví, leda by tě srazili autem. Díky. Podle mě jsi moc fajn, Ariano. Ty jsi taky fajn. Jdem se rozcvičit. Slyšel jsem, že jsi na večírku válela. Ještě teď za to platím. Můžu udělat něco, abys na to zapomněla? Jen dál masírujte, pane. V tom jsem fakt dobrý. To nemůžu. Musím ti něco říct. Jo, měli jsme 20 000 Jo! Paráda. Naše královna tance. Viděla jsi to včerejší video? Jo, viděla. A moje trenérka taky. Co? Jaká trenérka? Něco vám musím říct. Nemůžu s vámi tancovat. Trenérka chce, abych se soustředila na gymnastiku. Jako fakt? Proč jsi něco neřekla? Nevěděla jsem jak. Není to snadný rozhodnutí, ale gymnastiku dělám celý život. Jsou jako rodina. A co jsme my? Kešmíro. Takhle to neber, obojí dělat nemůžu. Vážně. Po tom všem, co jsme spolu zažili, ty končíš? Mrzí mě to. Půjdeme. Kam chcete jít? Trénovat můžeme. Adame. Měj se hezky, Ariano.
pojď. Do toho, El! To je dobrý. Děláš si srandu? Kde máš hlavu? Proč čekáte na obecenstvo, abyste ze sebe vydali trochu energie? To mi řekněte. Jako byste fungovali jenom, když máte diváky. Vaše vystoupení začíná ve chvíli, kdy vstoupíte na žíněnku. Ne, když vám tleskají. Teď mi někdo ukažte výkon na univerzitní úrovni, nebo tenhle týden budeme každý den začínat o hodinu dřív. Ariano? Teď ty. A ještě dneska, prosím. Běž do toho. Ariano! Full out. Hvězda, dopad a obrátka. Připravit se na přemet vzad. Směr zády na salto vzad. Zůstat pevná, přitáhnout nohy. Přimáčknout nohy, pevný hrudník, ustát dopad. Co to bylo? Dvojité salto s vrutem. Full out, ale dopad se mi moc nepoved. Vím, co je full out. Myslím, tu hudbu a celou tu sestavu. Co to bylo? Křoví v rapovým klipu. We get down, we get to the... Get down. We go. Pořád máme šanci. Aspoň podle mě. Ahoj. Kdo to přišel? Ta gymnastka. Holka, nepotřebuju vás. Jak dlouho si to pro mě měla přichystaný? Napadlo jí to, když jsme tě naposled viděli. Něco od vás potřebuju. Mohli byste naučit můj gymnastický tým pár pohybů? Nauči to ty. Já jim je můžu jenom ukázat. Vy jste profíci. Vyflákla ses na nás. Proč ti máme pomáhat? Souhlas. Pojďte sem. No tak pojďte. Nevyflákla se na nás. Jasný. Je gymnastka a ty musí trénovat. Nemyslíte, že jí dlužíme za to, s čím nám pomohla? Ty, Twiste. Nebýt Ariany, nejspíš by sis při tom gainru zlámal vás. A Kešmíro? Kdo tě naučil tu sérii přemetů vzad? Adam má pravdu. Divný, protože ji nikdy nemívá. Ale souhlasím. Takže jo. Naučíme cvičenky trochu soulu. Skvělý, protože právě dorazili. Já? You run me like a machine. We go faster. You know exactly what I mean. It's all in our hands. Get out of this bed. Get up. Get up. Easy money in my hand. Body under my command. I can't let go. This is my disco. Easy money in my hand. Drawing lines in the sand. Tiptoe. This is my disco. This is my disco. Like a machine.
Dobrý. Ukážeš mi ty svoje parádní otočky? Tak pojď. Snad si nemyslíte, že jsem se na vás vyflákla. No, já bych to řekla mnohem hůř. Ale chápu, že se vrátila k tomu, co chceš dělat. Nevím, jestli se nám ten konkurs vydaří, ale jestli jo, tak díky tobě. To není pravda, vy jste úžasný tým. Na. To je medaile z mých prvních závodů. Věnuju ti ji. Přijdeš se podívat na konkurs? Nemůžu. Máme ten den zrovna trénink. Nevadí. Pojď. Uděláme kroužek, pojďte sem všichni. Učíme se správně žít. To je důležité. A já respektuji disciplínu potřebnou k tréninku. Takže když děláte sedy, lehy, musí být každý z nich Hezky. tím nejlepším, Pokračuj. co dokážete. Pokračuj, ještě 5. Do toho, do toho. Nic nesmíte brát jako samozřejmost. Jako by nebylo žádné zítra. Všechno, co v životě děláme, je volba. Všechno. A tyhle volby určují, jaký život budete mít. A jakmile tohle pochopíte, začnete být pánem svého života. Začnete být schopni udělat si život takový, jaký ho jenom chcete mít. Konkurs talentů pouze dnes. Tak jdeme na to. Kluku, je tady teda Je dost, klid. co říkáš? Zvládnem to. A mám pro vás tajemství. Tohle nebylo o gymnastice, ale o životě. Halo? Ahoj, jen vám chci popřát hodně štěstí. Zrovna se nám to pořádně zkomplikovalo. Budeš v pořádku? Nechte jí chvilku. To je Ariana. Počkat, co se děje? Jako obvykle. Funguje ti inhalátor? Potřebuju jenom chvilku. No jo. Halo? Jo, ne, to už jsme zažili. Bude v pohodě. Ale asi nezvládne tancovat. A kdo bude dělat sérii Salt? Budeme jí muset vynechat. Ahoj, už musím. Bruins, do toho! Jo. Slečno Val, Ano, Ariano? víte, jak jste říkala, že to musím cítit? Už vím, co jste myslela. Já už to cítím. Tak to je skvělý. Tak běž a připrav se. Chci říct, že to opravdu cítím. Není ti něco? Get to the... Jako další skupina G-Rate. Lately, but I'm coming up.
bass. Booming bass. Come along, children. Bass. No jo, budu se na to koukat z hlediště. Nebude na co. Nemůžem tam jít bez tebe. Nebudem vyrovnaný. Bude to na nic. Budeme improvizovat? Zvládneme to. Jo? Hlavně to rozjeďte a pak se uvidí. Jasný? Tak další. Skupina Soul Flow. Teď nebo nikdy. Tak ať to vyjde, jo? Jdeme na to. Dáme vám vědět. Díky, Ariano. Zachránila jsi nás. Mám to u tebe. Tak takhle to teď je. Jestli budeme takhle dorovnávat, může z toho být průšvih. Povedlo se nám to. Přesně včas. Ty bláho, to bylo skvělý vystoupení. Získání titulu musí UCLA dostat 9,85. Zdá se, že trenérka Fieldová pošle naprostné jako poslední Arianu Berlinovou. Před pár lety se Ariana po vážné autonehodě vrátila ve velkém stylu do světa gymnastiky. Viděla jsem včerejší trénink a všimla jsem si, že Ariana má velké potíže s doskokem při závěrečném skoku. Full outu. Je to od Condos Fieldové celkem nečekaný tah. Uvidíme, jak si povede. Neříkala jste, že nebude závodit? To jsem řekla?
máme své vzestupy a pády, ale to, jak se s nimi vypořádáte, určuje, kdo vlastně jste. Musíte dělat věci, o kterých si myslíte, že je nedokážete. Co myslíte? Ustojí ten dopad? Soustředit se. Dvojité salto s vrutem. Odrazit se z pravé nohy. Rychlost při zakončení. Gymnastika už nepřichází v Závodit úvahu. nikdy nebude. Mám v noze šrouby. Mami, pozor! Nejsi připravená, to nezvládneš. Vstávej. Jsi na dně. Nikdy nebudeš závodit. Když se ti dveře zabouchnou před nosem, musíš jít zadním vchodem. Nic nesmíte brát jako samozřejmost, jako by nebylo žádné zítra. Budeš Vždycky pořád. je nějaká cesta. Musíš zdolat vlastní kopec. Vstávej. To zvládneš. To zvládneš. To zvládneš. Můžu si to půjčit? Proč ne? Chápu, že je to trochu neobvyklé, ale nic z mých uplynulých pár let života nebylo obvyklé. Takže začnu. Před pár lety po nehodě mi lékaři řekli, že už nikdy nebudu dělat gymnastiku. Já jim nevěřila. Měla jsem kolem sebe lidi, co mi věřili a podporovali mě na každém kroku. Ráda bych poděkovala své kamarádce Katie, protože vím, že se teď díváš. Katie, i když jsi v zotavování trochu za mnou, vždycky mě předběhneš. S každým, komu zase pomůžeš chodit, bude svět lepším místem. Za to se medaile nedává. Ale k čemu vlastně medaile je, viď? A Michelle, neexistuje na světě medaile, kterou bych ti mohla vyjádřit svůj velký dík. Ale aspoň ti pomůžu dosáhnout 1 000 000 shlédnutí. A to už se vyplatí, ne? Tak jo, lidi! To je od Crystal Image. Nemám dobrý zprávy. Mám skvělý zprávy. Co? Co? Ukaž mi to. Vyhráli jste prestižní cenu Crystal Image.
Ariana Berlinová je jednou z nejslavnějších gymnastek v historii UCLA. V roce 2010 pomohla svému gymnastickému týmu z UCLA k získání 6. národního titulu. Valorie Kondos-Fieldová je hlavní trenérkou ženského gymnastického týmu UCLA. Stále napomáhá k vítězství mnoha olympijským gymnastkám. Ariana a slečna Val jsou velké přítelkyně. Twist nyní vlastní síť obchodu s burritem. No, jen sranda. Stříbrná olympijská medaile Peking 2008. Stříbrná olympijská medaile Peking 2008. Zlatá olympijská medaile Londýn 2012. To máš štěstí. Skutečná Valorie Kondos-Fieldová. Nejúžasnější žena na světě. Vážně? Ty Aha. ji znáš? Jo. Ne, ale ráda bych ji někdy poznala. Skutečná Ariana Berlinová. Je dobrá, ale ne skvělá. Kdo je ta na bradlech? Ariana Berlinová ze San Diega. Bude z ní hvězda. V českém znění Kristýna Vábková, Martina Kechnerová, Anna Novotná, Šárka Vondrová, Jan Škvor, Simona Poslerová, Kristýna Skružná a další. Překlad Klára Mušková. Dialogy Věra Vajsarová. Zvuk Jaroslav Novák. Produkce Jan Junek. Režie Ivan Holeček. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.